Takže zdar lidi, já vás vítám u prvního videa na tomto kanále Mustangem. Je trošku zima, takže rozhodl jsem se ho vytáhnout teďka a trošičku vám ho představit. Jinak, co se týče toho kanálu, tak budou tady různý videa, jakože různě z výjížděk, jo, porovnávací videa, zkušební, jo, nebo nějaké rady, tipy, jo, a otázky, takže tak. Nicméně Mustang se od mého prvního videa na kanále trošku změnil, no trošku víc, jo. Je nastříkaný nově po generálce, až na motor. Motor ten je vlastně v původním stavu až na spojku, jo. Má ne těch 13 000, ale já mám nový tachometr, je tam 180 km nějakých, takže tak, natáčím přes mobil, ještě nemám kameru, mám nějaký držák na hruď, takže vlastně tak. No, krasavec. Mám tam ledky vlastně i vzadu jsou fitky, takže ať to nějak svítí. Vlastně strašně moc věcí je tady nových, strašně moc věcí je tady z budoucí sehnaný, jo. Něco je tady spravený, v čem ten stojánek, vole. Vidíš to, ten stojan? Nevidíš, teď to vidíš. Vystužený stojánek, to se nikdy neohne. Na to se jedná nějaký bušt. Tady mám pumpičku. Ukážu, jo, funguje. Ta není původní, tu jsem sehnal z Moto Jelínek. Musím říct, že pasuje dobře. Celkově jako tak pěkná, úplně stejná, jak se dělávali. Výfuk ten je vypálený, to můžete vidět ten chrom, že je taky kousek vypáleného. Jo. Zástěrka, ta je dobrá. Odrazka, ta je z Temu. Tady samolepka, Java. Dávky ty jsou taky nový vlastně, po výpletu. Jo. Karbec ten je původní. Jo, žádný Taiwan škaredej nebo tak. Jsou tam původní tristky, takže 68 vlastně hlavní a 38 volnoběžná. Zrcátko to už taky. Jo, to mám teďka nějaký měsíc. Z Moto Jelínek jsem ho sehnal taky. Jsem asi jediný, kdo kupuje z Jelínka, že? Takže kdo ví. Tady se mi to vyšroubovává. Ale musím zašroubovat. No. Nesmíte se, tady je větší mezera než tady. U matéru, že jo. Nakopavačku tu mám taky novou a podívejte se, už je křivá. To je prostě děs, vole. Ty dnešní repliky, všechno. Takže tady už mám trošku chrom. Jo. Jinak má to papíry, rok výroby 77, 1900, jo. Nebojte se, 1800, ne? Se fakt nebojte. Toto mám taky nový. Toto. Jo. Je tu fakt hodně věcí, je tu nových, no. Polovina je nová. Ještě tady vlastně byl asi nový výfuk s kolínkem, protože jak vidíte, to je hnus. Kolínko ještě ujde, ale ten výfuk je opálený a ještě tady asi rámeček. Parabola a i sklíčko, to je taky nový. Takže tak, no. Pumpička, to je černá. Jsem to kopit chrom, ale doufám, že to nespadne. No. Chtěl jsem chrom, ale ověl jsem se, koupil jsem černou. Značku tam klidně ukážu, to mě nezajímá, že to někdo bude tady to zkoušet. Já. Tak co, tak ho nastartujeme, že? Co jiného tady budeme dělat, ale? Takže zapneme si benzín. Tak. Nádrž mám plnou. No, plnou, vole. Až to tady teče. Trošku natepujem. Jak nemačkejte to. Spoustu lidí to mačká, vole, pak si to křiví všechno. Tak, vypneme zapalování. Prošlepem ho. Dlouho ne, ale totiž, že? Takže, tak. A včil
Jo, je tam původní zapalování 30W. A včera by měl Mustang normálně krásně nastartovat. Je buď na poprvé, nebo na podruhé. Aj? A few moments later. Je studený, že? Takže po chvilku necháme. Tak a tohle byla ukázka a startování tohoto Mustanga, takže určitě tento týden ještě vyjde nějaké video, nějaké výšky, někam pojedeme z bodu A do bodu B, tam toutnem. Takže já se teď s váma zatím loučím, užívejte si život a víte co, plíne vpravo. Zatím, čau. Pipi und Kaki im Pipi-Kackerland.